Na recept budeme potřebovat nudle. Já jsem zvolila široký, dlouhý nudle, protože mi to připomíná můj oblíbený recept na nudle s mákem, ale vy si můžete zvolit i nudle jiného tvaru, záleží úplně na vás. Pak budeme potřebovat rukolu, vlašský ořechy, citron, z kterého budeme potřebovat citronovou kůru, takže můžete použít biocitron, panenský olivový olej, sůl a zmrzlinu. A zmrzlina do tohoto receptu přijde parmezánová s vlašskými ořechy. Nebude to slanost, nebude to sladkost, bude to něco mezi tím, každý si tam vybere. Může tam člověk dát samozřejmě i bylinky, jako já tu jsem použila rukolu, která mi přijde, že tomu dodáš takový ten peprný nádech, aby to nebylo celý jenom přeslazený, ale může tam být bazalka, může si člověk vyhrát, zkusit oregano nebo šalvy. I to jídlo je zajímavé i konzistencí tím, že ta omáčka nebude jenom omáčka hladká, ale trošku, když se začne zmrzlina rozpouštět, tak tam zůstanou i ty kousky toho parmezánu, i ty kousky ořechu. Nemáš slov. Zbožňuji tu sláno-sladkou variantu.